já nebudu. Vyzkouším si to postupně a uvidím, no. Nikdy jsem nehrál online. Takže hned dostanu do hlavy. Já ani nevím, jaký jsem. Zelený. Pak je někdo, abych já dostal. Nemám žádný perky nebo něco takového. Počkej, já jsem zale... Nevím teda na co střílím. Ale dobrý, no. Ježiš. Co jsem? Co jsem? Jsem zelený. To je modrý. Jo, takže do červených. Ohoho, tak to bylo rychlý. Nebudu to moc natahovat. Jo, on má 17. Jo, jenom základní zbraň, co byste chtěli. Čekejte. Jo. C nebo náměstí C. No jo, já se to naučím třeba, bude sranda. To si děláš srandu. What the fuck? Tak koukám, že tady trolej. Počkej, kámo, ať mě nepřejedeš, tyto. Můžu si nastoupit? Jo, ale nebudu. No to... Co to je za fako? Jsem se tady snad pročistil. No tyhle, to je troll. Máš to, kámo. Hele, to si můžu vzít, jo. Zkusíme, co to máš. To nebude moc dobrý. Oh. Vůbec jsem neviděl. Jo, on tam byl, tak jsem si ho všiml správně. Já bych neměl řvát. 1-1, no to zase tak zlý není pro začátek. Já bych neměl řvát, protože je brzo ráno. Už asi kvůli 2:30. A já se s váma rozloučím. Takže se těšte na single. A já budu pařit. Čau lidi.